Čau lidi, v tomto videu si ukážeme, co je to varistor a jak a proč jej používat. Tady mám takto varistory a můžeme vidět, že to vypadá velmi podobně jako keramický kondenzátor a chová se to, když to zjednoduším, jako dvě proti sobě zapojené zenerky. Ovšem princip je úplně jiný a použití je taky trochu jiné. Tady mám takto pět varistorů na 250 V, jejich podrobnější parametry máme zde a poslední varistor je přibližně na 30 V, mám pocit. Takže víme, že u RMS je efektivní hodnota napětí, to je 250 V, to je vlastně o něco víc než napětí zásuvce. Poté UDC, což je špičková hodnota střídavého napětí, anebo taky stejnosměrné napětí, je 320 V. A maximální proud, který krátkodobě varistor je schopný přenést, je 4500 A. To znamená, že když se varistor zkratuje, tak jim může projít proud 4500 A. Asi se tím zničí, ale do této míry je schopný zachránit spotřebič. Takže tady máme voltamperovou charakteristiku varistoru. To je v podstatě závislost proudu na napětí. Tady ty čísla jsou tam trochu jinak, ty nepatří tady k tomuto typu varistoru, ale je to charakteristika z Wikipedie. Takže nejdříve tady, když zvyšujeme napětí, tak proud varistorem celkem lineárně roste a poměrně pomalu. Tady je ten proud velmi malý. Ovšem v okamžiku, kdy se dostaneme na napětí, při které má varistor sepnout, aby chránil spotřebič, tak začne proud prudce růst. Napětí už teďka tolik neroste tady v této části grafu, ale proud zrostl velmi prudce. Takže tato charakteristika platí v obou směrech, když tady přepoluju napětí, to znamená, že tady dostanu těch záporných os soustavy, tak funguje úplně stejně. A právě tento bod je bod, při kterém varistor chrání. Takže když máme nějaký spotřebič, například spínaný zdroj, tak varistor se právě dává paralelně se sítí a v okamžiku, kdy je zde vyšší napětí než 250 V, to znamená, že se dostaneme tady, tak proud prudce zroste a tím pádem varistor pohltí tuto napětěvou špičku, protože se chová jako zkrat a tím pádem ochrání elektroniku zdroje. Když je ta špička krátkodobá, tak to varistor přežije, protože mu to nějak nevadí, ale když je tam dlouhodobé přepětí, tak varistor zhoří a nicméně zdroj by měl stále přežít. Tady pak máme schematickou značku, je to takovýto rezistor a je zde označené U jako napětí, že se spíná napětím. Občas se to ještě značí tady takto. No další využití kromě této přepěťové ochrany je u induční zátěže. V jednom z mých hodně starých videí jsem mluvil o napěťových špičkách, které vznikají při odpojení stejnosměrného proudu od indukčnosti. Když na induční zátěž připojím stejnosměrný proud, tak se do ní uloží nějaká energie, která je zde v podobě magnetického pole a v okamžiku, kdy tento stejnosměrný zdroj odpojím, tak induční zátěž vytvoří napěťovou špičku v protisměru napájení zdroje. To tady můžeme vidět teďka na osciloskopu. Že tady, jak to jsem měl na tlumičku zapojených 10 V, to je vlastně tady toto, těch 10 V na nulou čára, a v okamžiku odpojení se zde takto vytvořila obrovská špička v protisměru napájení zdroje, to znamená, že tady do mínusu jde špička, když tady změním rozsah, tak vidíme, že tady mám rozsah 20 V, takže 20, 40, 50 V mínus tady jde špička teďka. A to je právě ten problém, který může zničit polovičové součástky. Proto například, když máme třeba relé v obvodě spínané transistorem, tak se zpravidla paralelně k jeho cívce dává v protisměru dioda. Ona vypadá, že tam k ničemu není, protože v protisměru napájení a tudíž nikde nebude procházet proud. Ale jak můžeme vidět tady na osciloskopu, v okamžiku odpojení indukčnosti, což je právě v tomto případě cívka relé, tak špička vzniká v protisměru napájení, takže na cívce se objeví opačné napětí a to právě ta dioda zkratuje, tím pádem zachrání transistor před vysokým napětím, které by ho mohlo zničit. Takže na stejnosměrném proudu to můžeme řešit takto jednoduše diodou. Takže já tady jak to zapojím Schottkyho diodu, antiparalelně k tlumičce. Tak a teď po zapojení si opět zapneme osciloskop. A můžeme vidět, že při připojení a odpojení zdrojů špičky nevznikají. Respektive oni vznikají, ale jsou pohlceny touto diodou. Takže teďka tady zvýším napětí trochu, aby bylo vidět, co se děje. Tady mám teďka range na 10 V na dílek. Takže když přiložím napětí takto, tak na cívce je 10 V. A v okamžiku, kdy napětí odpojím, tak normálně klesne na nulu. Takže už tady není ten problém, kdyby byla záporná napěťová špička, která by mohla takto zničit součástku, a to právě udělala ta Schottkyho dioda. No jenomže tady toto řešení s diodou má jednu slabinu, a sice tu, že když přepoluju napájení, to znamená, že tady takto dám plus a tady minus, tak se v tomto směru dioda chová jako zkrat. To znamená, že toto zapojení nemůžu použít pro střídavý proud a nemůžu takto omezovat napěťové špičky diodou pro střídavý proud. Tady se pak nabízí možnost dát dvě Zenerovy diody antisériově, kdy vlastně jedna se chová jako normální dioda a ta druhá se při zvýšení napětí prorazí. Takže když si to představíme, když to nakreslíme, tak to vypadá pak nějak takto. Tady mám takto dvě Zenerovy diody a když mám tady plus a tady minus, tak tato funguje jako normální vodivá dioda, kterou prochází elektrický proud. A tato se proráží v přidaném napětí. Naopak je to naopak, takže toto je poměrně efektivní ochrana také. Nicméně dá se to udělat tady jednodušeji. Nemusím dodávat dvě součástky, když můžu dát jednu. Takže já použiju varistor,
který, jak jsme říkali, se chová jako taková obousměrná Zenerova dioda, prorazí se při známém napětí a napětí je na této hodnotě omezeno. Hodnota tohoto varistoru je nějakých 30 V, mám pocit, takže to špičky úplně nepohltí tak, jak dioda, nicméně to omezí na přijatelnou hodnotu. Takže tady teď mám takto varistor zapojený místo diody a já jdu zapojit zdroj, co se stane. Po zapojení se na tlumičce normálně objeví plus 10 V napětí a po odpojení je zde nějaká špička. Nicméně ta je nyní varistorem omezena, takže už tady nemám těch 50 V, co jsem tady měl předtím nebo kolik, ale mám tady pouze 30 V. To je právě napětí, při kterém se varistor prorazí a tím vlastně to napětí na tlumičce omezí. No a samozřejmě, že to funguje i v opačném směru, to znamená, že já tady můžu klidně takto dát sem minus a sem dát plus. A nyní je napětí na tlumičce opačné, ale v okamžiku odpojení je tady opět špička značně limitovaná tímto varistorem. Díky tomu, že se varistor chová v obou směrech stejně, v obou polaritách stejně, tak ho můžu používat i pro střídavý proud, kde nevím, v jaké části periody se napětí odpojí. Typickým příkladem pro pohlcení napěťových špiček při spínání velké induční zátěže na síťovém napětí jsou transformátory. Tady mám takto NST transformátor, což je vysokonapěťový transformátor pro napájení neonových reklam. A ukážeme si, jak se chová bez varistoru. Nebudu tady ukazovat tahání výboju ze sekundární strany, ale ukážu pouze, jak jiskří primární strana při připojení. Tak a takové oblouky bychom určitě nechtěli, aby se nám tahli ve vypínači a opalovali vypínač. Můžeme vidět, co to udělal s tím vrutem, že takto zčernalý na konci, kde jsem takto škrtal pár minut, abych tady udělal video aspoň dvou oblouků, které se fakt natáhly. A právě zde dává smysl využití varistoru. Takže já mám teď napájení odpojený a zkusím tady instalovat varistor a uvidíme, jestli to délku oblouku omezí. Zkusíme si znovu zaškrtat, jestli to bude dělat zase takové oblouky, anebo už menší. Samozřejmě trochu to jiskří bude, protože je nějaký činný odpor a nějaký proud tam bude procházet vždycky. Nicméně jiskření vzniklo v důsledku indukčnosti, by mělo být menší. Tak a vidíte, že jiskření je o poznání menší. A teďka si ještě na konci ukážeme, co se může stát, když varistor přetížíme. Takže já použiju tento kondenzátor. Má 2200 mikrofaradů a jeho maximální napětí je 500 V sinusměrných, takže já ho nabiju nejdříve na 180 V přibližně ze 120 V transformátoru usměrněných a potom ho zkratuju tímto 30 V varistorem a pokud to varistor přežije, tak ho nabiju přímo ze sítě na 325 V a následně ho taky zkratuju tímto varistorem. Takže pokud je připraven, mám tady trafo, které mě ze síťového napětí udělá 120 V nebo přibližně 140, to se následně tady v můstku usměrní a pak se přes tuto žárovku bude nabíjet kondenzátor. Toto je zde proto, abych omezil nárazový proud při připojení kondenzátoru na trafo a nezničil ani usměrňovač ani trafo. Kondenzátor by to přežil, ale já se bojím o ten usměrňovač hlavně. A následně zde mám takto napájený varistor, který je takto napájený na jeden výstup kondenzátoru. A já pak tímto, že zde nějakým dřevem nebo něčím, čím se k tomu přiblížím, pohnu s touto nohou, tak se dotknu druhého výstupu a tím pádem varistor zkratuje kondenzátor. Takže já tady mám kameru, doufám, že to přežije paměťová karta, že se nic nestratí, protože to asi uvolní nějaký elektromagnetický puls. Nicméně jsem hodně nervózní, tak to zkusíme zatím na těch asi 180 V. Varistor je horký, ale je pořád v celku. Tady takto vidět opálený kus kovu, tady v místě doteku. A to je všechno, co se stalo. Takže já to ještě zkusím se síťovým napětím, jestli varistor konečně exploduje. Tak a po proměření jsem zjistil, že varistoru, i když se nic nestalo, tak je zkratovaný. Takže když tady takto dám sondy multimetru. Tak to bylo poznání větší rana a varistor se konečně rozlítl. A rozlítl se, takže mám i odčouzený kondenzátor. Tady jak je ten flek, tak to je tam napařený nějaký oxid, strašně to smrdí, ale kondenzátor se zdá, že přežil. Takže tady můžete vidět, co zbylo z varistoru. Tady jak to z jedné strany, ta je více poškozená než ta druhá je jenom částečně odlomená. A toto je součástka, která právě chrání elektroniku před přepětím,
Například, když vyrábíte prodlužku a podaří se vám zapojit svářečku na 230 V do 400 V, tak varisto dopadne nějak takto, nicméně zbytek svářečky přežije nedotčen. Takže toto je tady ta geniální součástka, která za to může. Pokud se vám video líbilo, tak mu dejte like, případně odběr na tento kanál pro další podobná.